Ano, jak Eliška, tak jak v indiánštině, tak v češtině. Tak a první místo se podařilo vyjet Pepkovi. Dobré, tak prosím, tak kde se nechal Bobka? Tamhle je. A Bobek nie je? Já jsem A Bob? Ne. Bob nie je. Takže to je výborně. Ano, to je. Tak, začínáme v jedné pozice, takže třetí místo si je Spider-Man! Takže nás ozřejmě za hezký ocas. Kategorie dospělý bude vyhlášena později. Tak. Máme tady jednu, takže třetí místo je tam rytíř. Tatelnička, tak vydržme palce. Pardon, pirát Tatelnička. Dostali jsme špatné informace do hodina. Tak pirátko.
spal, já jsem spal volku. Byl není spalý a hromadí to spalovou horečku. My prostě přijedeme semka, taky to nejedeme na celý na jedno. Příběh, který vám budu vyprávět, se skutečně stál a pojmenovala jsem jej Kus. Dlouhá léta jsem pracovala jako vedoucí v oddělení. Další z početné ekipy na konce je Jáchy Mělínek, který taky, jestli se nepletu, dokázal vyhrát závod českého poháru. Takže už je zpozorníme, koukujeme se na Jáchyma, jestli soutěžní vrchnickým kliničkem tady poradí. Ten číslo jedna, který je zpět zároveň.